A zdravím vás u dalšího Ask videa. Jediný Q&A pořad pro celou rodinu. Intro. Od minulého Ask můžeš se zeptat, proč to musím pořád dělat? Upřímně to nikdo neví. Tak to potom nechápu. Videa jsem nazbíral na svém osobním Asku hodně dalších otázek. Takže jsem vybral ty nejlepší z nich. A teď vám tady na ně odpovím. Nebo se alespoň budu snažit na ně odpovídat. Takže jdeme k první otázce. První, jo. Já to si prdel? Miluju tě, snad tě někdy najdu a zolíbám tě k smrti. PS je mi 9. Nejlepší sociální sítě. Google+, MySpace, ICQ, Badu. Ty jsou úplně super, používá je úplně každej. Nejhezčí klučičí a holčičí jméno. Takže pro kluka tady mám Arnošt a pro holku Brunhilda. Když slyším tyhle ty jména, tak mě to jenom... Kde si můžu sehnat program na stříhání videa? Chci totiž natáčet na YouTube. Jedna taková rada. Když si nedokážeš sehnat nějaký program na stříhání videa, nezačínal bych s tím. Nebo zkus malování. To je zaručený, tam to funguje vždycky. Kdy bude další Ask? Nikdy, já tu sérii už ruším. Ne, dělám si srandu, bude právě teď. Já jsem vás dostal. Nebojte se, no, bude ještě Ask. Snad. Koho jsi v tomhle roce trefil sněhovou koulí? Víte, ono... On je to takový celkem citlivý téma, protože... Já neumím dělat sněhový koule. A... Nesl se to se mnou už od dětství a já... Odpověz mi prosím normálně. Prbanan. Jak někoho slušně odmítnout? A tak to se ptáte toho správného. Vidíte v tutoriálu. Jdi do prdele. Co mám koupit mámě k Vánocům? Nemáš na to celkem čas? Jo, aha, to je stará otázka. No tak snad jsem ti pomohl. Co děláš na Silvestra? Však to zdáte úplná klasika. Brutální chlastačky, party s kámošema. Ty nemáš kámoše. Nechce mě být. Jaký dárek jsi přál dostat od Ježíška? Lidi, vy si tak nějak neuvědomujete, že Vánoce jsou o rodině. O klidu, o lásce, o míru. Ach jo. Dělám si prdel, chtěl jsem vodinky s vodotryskem a bagr na ovládání. Kdy dospíješ? Mami. Kdyby jsi se mohl přejmenovat, jaký jméno bys si zvolil? Tak tohle je opravdu těžká otázka. Ale pravděpodobně bych si vybral jméno Malá veselá hranolka. V občance by to bylo sakra úžasný. Oblíbený superhrdina? Megašnek. Ani se nehni, holka. Teď se pěkně otoč a dáš mi všechny tvoje peníze. Megašneku, zachraň mě! Megašneku! Megašneku, zachraň mě! Nevždy je? Megašneku! Mohlo by to připadení počkat do zítra? Jo. Myslím, že by to šlo. Děkuju. Dobře, takže zítra v tuhle dobu, jo? Můžeš alespoň jednou odpovídat normálně? Ne, moment. Ne, největší záhada lidstva? Proč pračka žere ponožky? Natoč tek, co mám v iPhoneu. To je naprosto úžasný nápad, tohle jsem chtěl natočit asi... od té doby, co jsem se narodil. Takže zdravím vás při dnešním tagu, co mám v iPhoneu, aby z dalších zbytečných keců se pustíme na to. Takže... Moment, to je trapas. Mami? Co je? Nevíš, kde mám iPhone? Sakra, kolikrát ti to mám říkat, že nemáš iPhone! Aha. Takže to bude všechno pro tento tag. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, zadejte like, dejte odběr, darujte mi vaši krev a dejte mi všechny vaše peníze. Já se s vámi loučím a uvidíme se dalšího videa. V jakém století by si chtěl bydlet? V 22. Protože to bude za 100 let a bude tam... já nevím. Pojedeš na ice camp? Uklidni se. Uklidni se! Co po mně pro boha chceš? Za tuhleto situaci si můžeš sám. Doufám, že to víš. No, vzpomínej. Neřekl jsi totiž o tom, že jedeš na ice camp. Já to říkám. Ne. Jo, říkal jsem to v Ask videu. Jestliš v Ask videu,
Jasně jsem tam říkal, že tam budu já, Exploited a Matuš. Že tam budeme na třetí turnus, který je od 14. do 21. února. Dále jsem říkal, že je to v chatě Radost v Orlických horách. A že tam s námi budete jezdit a natáčet. Jako lyžovat? Jop, asi máš pravdu. No nic, ale... Je mi líto, tohle to je strašně blbá situace. Viděl jsi můj obličej a... Viděl jsi můj barák, stejně tě musím zabít. To? Natoč make-up tutoriál. Tak tohle je výzva. Protože tohle je ještě lepší než tak, co mám v iPhoneu. Dneska vám natočím make-up tutoriál a na konci si řekneme, jak zbalit kluka. Takže pokud i vy chcete mít tak přirozený vzhled jako já, tak bych vám doporučil... Nevím, jestli mi to zaostří, asi ne. Bych vám doporučil tady to, vzal jsem to mámě z šuplíku. Dávejte si pozor, aby vás taky máma nechytila, protože kdyby vás chytila, tak... Adame? Ano, mami? Co to tam děláš, ty buzerante? Ne, já jsem nechtěl, já natočím to... Pojď ke mně, ať ti dám pěstí! Jakou nejlepší věc si můžeš koupit? Winrar. Což jsi dostal k Vánocům? Ježiši, k Vánocům jsem toho dostal vážně hodně. Jako například... Ponožky... A... Vlastně, jen ty ponožky. Jaký byl tvůj nejoblíbenější dárek? Bože, mi to děláš schválně. Takže to bylo všechno pro tento Ask. Pokud se vám líbil, můžete mi napsat nějaký hezký komentář. No, dát mi like nebo video sdílet. Já se s vámi loučím z mého Leříku a jako vždycky, outro.